No, tak mě to vlastně bylo nabídnuto docela narychlo. Já jsem se to dozvěděl teprve před pár dnama a zdálo se mi to jako docela dobrá příležitost nějak jako promluvit o tom, co dělám. No tak úplně jasnou představu nemám, ale tak nějak párkrát jsem to show viděl, tak si to dokážu asi představit, jakým stylem se ten rozhovor může probíhat. No tak zase takovou tému nemám.